Před časem tady byl obránce Pospíchal a útočník Heinrich, teď tady máme obránce Rašín, útočník Najman. To bylo taky veselý. Tak, základní část extraligy mladšího dorostu bude hodnotit kapitán týmu, útočník Ondřej Najman. Ano, jste u toho. Mám se říct, že špatná mentální příprava. Jasně, měli jsme v hlavách, jsme měli to, že už jsme první, že nic se nemůže stát. Jsem chtěl říct, ano. Tak to řekni, jak to řekni. Ale třeba kolega v Pardubicích, on zahrabal točí takovýhle rozhovor 4,5 hodiny. No. A už řekl pár slov. Už řekl pár slov, normálně souvislé. Jo, v pohodě. Právě zápas v Pardubicích, to byl zápas z vratu, první třetina jako z hrůzostrašného filmu, 2-4 jsme prohrávali, nakonec se to vše v dobré obrátilo a výhra 5-4. Co se stalo na začátku zápasu? Tak špatná mentální příprava. Řekni, já jsem se měl v hlavách, že už se nemůže stát, my jsme byli první. Tak ty. Já to řeknu a ty držíš mikrofon. Právě v zápas v Pardubicích. Do kolika ty můžeme být? Já nevím, než za kurvu, já mám kartu. Nakonec výhra 5-4. Co se stalo, že to bylo ten začátek takový hrozný? Tak v hlavách jsme měli, že už se jako v základní přípravě nic nehraje. V základní části. Ale to je menší, tam nejdu. Tam je tam to bylo lepší. No to řekni to ty. Jo. A tak já řeknu pár slov, že jo. Co řekneš? Na, si to musím promyslet. Já jsem to chtěl nějak ukončit. Už nemusel. Už nešlo. Tam jako... tam hodně chyb, museli jsme se to vyříkat. To hodně chyb, tečka. To jsem jako zvěděl za půl. Jo? Se vystřihnout. Tak. Se vystřihnout. A to je vystřihnout, ne? Teď v té přepočtené tabulce vychází na Duklu nějaké třetí, čtvrté místo s 41 body. První je zatím Třinec, takže bojovat o co lepší výchozí pozici do playoff. Řekni určitě, jo! Budeme se snažit, nečeká nás takové to víno, protože tam na jich od Polska jsou silné týmy. To se zkrátím. Ale ne, on to bude, víš co? Ale pěkný, ne? Takhle, bude to napravdu dospělosti, jak už to bude, jak když byče mrzká. Začátky jsou těžký. Tak, přesně. V nadstavbě čeká váš tým dlouhé cestování na sever Moravy, hlavně Vítkovice, Třinec, Havířov, Zlín. Naštěstí tedy zbyla nám tady nad Sázovou, takže to je trošku jakoby k sousedům a derby. Co o těch týmech víte? Vlastně hráli jsme s Havířovem turnaj na Pitneru. Ještě proti Třinci jsme hráli. Na Pitneru jsme hráli. No. Na tak Memorialu. Neříkej, řekni jenom zápas. Zápas. Na turnaj. Den zápasu. Takže Patriku, už víte všechno, co zlepšit? No tak musíme se snažit a nebejt zastrašený, protože jsme proti něm ještě nehráli, tak se nesmíme nechat uspokojit. Dobrá, díky moc. Tak. Co to řekl teďka? Já nevím. To nějak vyšlo. Vlastně se nechal zastrašit. Ale se mi uspokojit. Změň tě, prosím, že to je nejlepší autobus. A je mu nedobré. Nemůžeme se stěžovat. Tak. Když už byla řeč o severní Moravě, tak to jsou dálkové výjezdy, 3,5 hodiny, 4 hodiny v autobuse. Patriku, jak zvládáte cestování? Zvládáme ho dobře s klukama, protože máme špičkový autobusy. Nemusíš takhle chválit, to není PR pro dopravní podnik. Když tak tam řekni, jak to zvládáme s klukama. Jo. Tu cestu. S klukama a už máme co připravit. Jo. Už má myšlenku. To, jak já, to je takový divný. Cesty do Vítkovy, Střince, Mapči a Vířova, to jsou 3-4 hodiny v autobuse. Patriku, jak s klukama zvládáte cestování k zápasům takhle daleko? Tak zvládáme to dobře, vybereme si s klukama film
a relaxujeme v našem špičkovém autobuse. Ale to bylo dobrý, ne? My to nechceme si, že špičkový autobus. Ale tak tu musíš vychválit.